Ahoj, chceš se stát nejlepším youtuberem? Tak sleduj tohleto video. V tomhleto videu ti řeknu o stránce, která ti dá návod, jak se stát nejlepším youtuberem. Takže všechno najdeš v popisu videa. A já se s tebou rozloučím a někdy příště u nového videa u mě na kanále. Nezapomeň dát like a odběr a snad jsem i nějak trošku pomohl k být nejlepším youtuberem u nás na české scéně a někdy příště ahoj. Plus i ukážu, jak získat hodně zvednutí na Facebooku. Na Facebooku, když založíš fejkovou soutěž, dáš tam nějaký pravidlo, co musí udělat, dáš pod to, ať napíšou hotovo, tak uvidíš, kolik lidí bude sledovat a dívat se. Uvidíš, prostě se dívej a uvidíš sám. Já jsem to zkusil a výsledek byl takový, že to furt jde nahoru. Zatím to vidělo 45 000 lidí na Facebooku a to bude i tady v popisu videa. Odkaz na to, jak získat hodně lidí, které spíš je zaujmou velký potenciál na teda hodně lidí na Facebooku. Všechno to rozvíjíš v popisu videa. Takže já se s tobou rozloučím, nezapomeň dát like na video, odběr na tento profil a s tebou se uvidím v dalším videu, kde už FaceRead nebo tato aplikace už poběží tak, jak má. Zatím to je kreknutá verze, která nespadne, ale pracuji na tom, že zakoupím originál verzi a někdy příště čau.